Celkově vlastně i to, jakým způsobem Plzeň byla schopná se reinkarnovat vlastně pod Miroslavem Koubkem, tak to vnímám jako událost sezóny a to, jakým způsobem to dokáže prodat na té evropské scéně, to je něco fantastického a upřímně je mi jako vlastně jedno, že to Plzeň probetonovala s Fiorentínou, ostatně i proti Spartě kon a Slávy v Lize ukázala, že umí to rozbalit, když chce